Tuhá zima, kdy se ženy halily do teplých kabátů a šál, je za námi. Přišlo jaro s neobvykle vysokými teplotami a dívky vyndaly ze skříní lehké šaty a sukínky. Kam se člověk podívá, tam vidí svůdně odhalená těla. S mužskou psychikou to dělá doslova divy. Přišlo jaro, ale teploty jsou spíše letní. Město je plné spovře oděných dívek a muži neví, kam dřív s očima. A jaký je ten zadeček? Co tam vzdouvá, veď? Líbí se mi holky, teď jsem nechal starou kvůli něm, rozvedl jsem se. Pěkný sukničky, nožičky. Hází to s náma, no. Jako se správnýma chlapama, no. Je to jako když vezmete dítě do cukrárny. Mnozí muži jsou jarní atmosférou doslova omámení. Stejně jako příroda se probouzí se lidská psychika, citové stránky, osobnosti se probouzejí, ale také pudové složky, sexualita se probouzí, adrenalin stoupá. Myslím, že už to na ně jde. Už je to cítit, jako. Zvyšuje se krevní oběh a už jsou takový jako rozjařený, no. Myslím si, že se tak nějak jako začínají víc starat o ty holky, že se víc po nich otáčí a že určitě začnou fungovat různý ty hormony a tak. Říká se, že průměrný muž myslí na sex asi tak každých 5 minut. V tomhle období možná ještě častěji. Tak určitě to ke kolísání pozornosti, soustředivosti vede, nedej Bůh, i k různým haváriím. Nesoustředím se příliš na jízdu. Holky mě rozptýlujou, no. Od zítřka mají přijít chladnější dny, takže se rozptýlení muže snad alespoň na čas uklidní a vrátí se jim schopnost soustředění. Lucie Podlešáková, R1 ZAK.